Musím znám to hudbu. Rebel Medvídek půl poprvé. Na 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 na. Rebel Medvídek půl v boji proti Pirátovi. Odhodí svůj skate. A je to opravdový vítěz? Co nám to tady strčí? Ať vy, on má i mapu. To má mapu. Takovou, kde je ta kamera? Asi jde mi to schovat. Hej, cože? Hej, to je prostě... Tam jsou nálepky. To potom nalepíš do té mapy, víš? Když ji rozděláš. Jo, aby... Jenomže to je Andrejová hračka, to je už tam nemůžeš nalepit. A... Skipu. A teď drží, možná by to mohlo držet. Bude to remíza, jo? Jo, klíčený aspoň, víš. Co teď půl udělá? Použije svůj známý chvat? Svůj laserový zrak. Nastupuje svého útočníka, protivníka. Sviští vítr. Už se rozmýšlí. S větrem v uších a hleny v mozku. Co bude dělat? Zachrání Krištůvka Robina? Nebo sebere mapu pro sebe a nechá ho na pospas vlnám? Já s tobě jezdila na tom skateu. Asi jak spadne, já to prostě vím. Ale tak aspoň to si bych mi pojel, víš co?